Takže my jsme se dneska s klukama rozhodli, že pojedeme na výlet do Havířova, tak jedeme navštívit Tomovu babičku a pochodit po Havířově. No a takže my jsme teď přijeli do Opavy. Jsme v Opavě a teď budeme čekat s klukama máme půl hodiny a čekáme na vlak do Havířova. No takže my už teď jsme si s klukama dali párek. A teď už jdeme do vlaku, který jede na Havířov, tak teď nastupujeme a my se vám ozveme v Havířově. Takže jo, a jedem. No, takže teď jsme vystoupili v Havířově, konečně jsme tady. Ja. A my asi teď jdeme na oběd. No, takže s klukama jsme po obědě, oběd byl dobrý, že? Mm-hmm. A teď jdeme v Havířovských ulicích a jdeme na návštěvu od Toma k prarodičům, takže zatím. Čau lidi, už jdeme teda od tady těchto paneláků, které můžete vidět teďka za mnou. A nyní se jdeme přesunout na stanici Havířov střed. Takže tak jsme s klukama vyjeli z Havířova. Příští stanice Ostrava Končice. No a teď už jedeme do Ostravy, jak jste slyšeli. A z Ostravy potom do Opavy a my se vám asi ozveme už. No takže čau, teď s klukama vycházíme z vlaku, teď jdeme, jsme v Opavě, jo, to jsem zapomněl. Jsme v Opavě a teď asi jdeme, já nevím, asi jdeme čekat na vlak, kterým dojedeme do Plavy. Yes. Jdeme asi dolů, ne? Tak jo, čekajte čus. Jdeme po schodech dolů, pojď. Počkej, a tam to bude No, teď jdeme, teď jsme v Kravaři, vystoupili jsme z vlaku, hej. A teď ještě jdeme koupit lístky. Tak my si vám koupili lístky. A jdeme do vlaku na Štěpánkovice. Pojď. Pojď už. Jo? Kravaře, jo, naposled, vidíte. Takže my jsme teď vystoupili ve Štěpánkovicích. To a tohle je asi z dnešního výletu všechno. Příště se můžete těšit na další vlog, který bude v dalším slezském městě. Čus. Čau. Pokud se ti toto video líbilo, nezapomeň dát like. A pokud mě chceš podpořit v mé tvorbě, dej taky odběr. Tak zatím, čus.